Imperiums Greek Wars, řecké války, na z prvních grand strategií s českou stopou, nebo českou stopou, čistě česká hra. Hra je za 30 euro. Není to žádný předběžný přístup, aspoň co jsem koukal, myslím, že to je jakože, je to venku. Z těch screenů, co byly na Steamu a z nějakých trailerů nebo ukázek, jsem si jako myslel, že to je víc podobný hrám od Paradoxu, ala já nevím, Imperator Rome a ala Europa Crusaders a tak dále, že jo. No a ejhle, chyba lávky po hodině strávené v tutoriálu, který, no povíme si, ta hra je spíš možná podobná s Civilizací, respektive to taková kříženina Civilizace a Paradoxovek, takový mix. A co je zajímavé je, že jednak tu máte možnost hrát jako jeden hráč. Můžeme hrát novou hru a můžeme hrát velkou mapu 91 na 62, 28 hráčů, frakcí. Tohle je jako ideální, až když už pak víte, jako co děláte. Pak je tu Peloponés, což je jenom ten malý poloostrov, který je 22 na 22, 8 hráčů. Tu i možnosti vygenerovat vlastní svět. Ala Civilizace, že? Takže jako v Civilizaci si můžete vygenerovat vlastní mapu a nejste odkázání pouze na řeckou geografii. Můžeme si načíst hru, tutoriál, já mám uloženo, tak si je to podobně jako třeba v Hearts of Iron, kdy dohrajete tutoriál, nebo možná ve všech paradoxovkách dohrajete tutoriál a můžete pokračovat dál. Máme před sebou aj uživatelské prostředí hry Imperiums Greek Wars. Já myslím, že jako performance týlery není zase kdo ví jaký, protože už jenom tenhle scrolling mi tady hází FPSka od 27, 24 do 60, 21 tady, a když uskroluju se, tak máme 52, dobrý, no, tak řekněme, že optimalizace jako nic moc. A jo, my hrajeme za Makedonii, což je taková jako hlavní postava, takový hlavní národ zde. Vlevo nahoře máme suroviny, máme okno se surovinama. Tady máme zlato, tady máme uhlí, tady máme kameny, tady máme železo, jídlo, dřevo, základní suroviny. Tady máme vzdělanost, vliv, otroky. Jsou tady nějaký suroviny. Tady máme železný důl, tady máme zlatý důl, tady máme uhelný důl. OK, OK, OK. Úplně vlevo nahoře tady máme správu státu. Tady vidíme, co jsme, tady máme vítězné strategie nějaký, to mi ta hra vůbec taky neřekla, ten tutoriál, cíle splněný, co já vím, co to je, nevím, co to je, velikost země tu máme, populace tu máme, sílu, ekonomiku, to je v porovnání k ostatním státům, tady máme naše suroviny ještě přehledněji, včetně příjmů a rozepsaných a tak dále, jako detailně, co tady je rozepsaný, tady máme zahraniční vztahy, s jednotlivýma těma dalšíma tady frakcema. Tady máme obchod, tady je forma vlád. To tady taky nebylo? Myslím, že? Změnit vládu, nedostatek zdrojů. To tam taky nebylo. Hele, koukám, že tady spousta věcí nebylo v tom tutoriálu. Tady je technologický strom. To strašně připomíná civku, že jo? Takže to je takový civilizační technologický strom. A prostě takový ten klasický státní přehled. Zde máme podporu porodnosti a můžeme v podstatě podporovat lidi ve městech, aby se víc množili. A stojí nás to nějaký suroviny. Samozřejmě z lidí děláme vojáky a tak dále. Pak tu máme možnost stavět a to jsou budovy, které stavíme mimo města, protože máme města. Města tady fungují spíš jako města v civilizaci, si to představte, to znamená, máte město, kolem toho jsou nějaký políčka, to město využívá políčka, myslím, že v rozsahu 3 políček od města, to říkalo, takže cokoliv, co je v tom rozsahu, tak to město jako využívá, co se týče surovin a podobně. Každý město má nějakou specializaci a specializace je asi v rámci pouze vojenských jednotek. Ne, oni mají víc specializací. Aha, oni mají víc specializací. Tak to možná určitě, které jednotky tam můžete verbovat. To město, tohle taky mi neřekla. Aktuální obranná síla. Hele, my si to všechno projdeme, protože jako koukám, že dobrou polovinu věcí ten tutoriál vám neřekne.
Vždycky tutoriály říkají nedůležité věci a ty důležité vám neřeknou. Je tady velikost města, což nevím, jako k čemu slouží. Velikost města je ukázána vedle názvu města na mapě a také v pravém dolním rohu. Zvětšit zvýšením státní a místní podpory porodnosti. OK, takže porodnost nám zvětšuje města. Dobrý, výborně. Protože tam je víc lidí, nemají se kam vlíst, takže musí stavit nový baráky, ty baráky zvětšují město, tím se zvedne město. Okay. Velikost města slouží jen jako hodnota k porovnání různých měst. Čím větší město, tím větší jeho obranná síla. Takže velikost města rozhoduje určitě co. Je to jenom prostě nějaká hodnota v porovnávání měst, která je v podstatě k ničemu, protože porovnávat města ani nejde, jak tady napsali. Ale určuje to obranou sílu toho města, určuje to, kolik je tam lidí a to, jestli se mi pak budou bouřit nebo ne, když navrhu moc lidí. Máme tady osadníka. Osadník je builder v civilizaci. A osadník nám může stavět, co mě ta hra naučila, dvě zásadní věci. A jednou je farma a druhou je cesta. Cesta je úplně stejná v civilizaci, prostě jednotky se po ní rychle pohybujou. A co je dobrý, že vy tady můžete stavět cestu delší trasu, to znamená tady kliknu, pak kliknu někam sem a on prostě pojede, dokud to nepostaví. Já nemusím každý kolo posouvat a klikat a posouvat a klikat a posouvat a klikat. Tady máte příkazy dole, co můžete dělat s tou jednotkou. Takže my můžeme pohnout jednotkou, můžeme vybudovat pole. Pole se dá budovat jenom na určitých políčkách. Měli jsme tu, na jednom políčku byly mokřady a my jsme to políčko jako zpracovali. Zase pro mě jako v civilizaci. Že? A to políčko změnilo charakter, už to není bažina nebo mokřada nebo co to bylo, je to pastvina a můžu tam postavit farmu. Takže tam prdneme tam farmu. Začíná mi docela ale iritovat ten drop v těch FPSkách, jako 40 FPS by to fakt jako mít asi nemuselo. Restartovat hru na stíny. Pozbudit malomyslné, to bych potřeboval. Počkej, to celá ta mapa byla tvořená stíny jenom. Totálně jako se proměnila ta mapa. Každopádně... Jop, hele, 60, 57, 53, 52. Tady, když jsem byl, tak jsem měl 20. Třeba nevím, jestli by to na procesoru za 9000 mělo mít 20 FPS ta hra. Každopádně, osadník nám může vybudovat farmu. Ještě tady můžeme prodat jednotku. K tomu jsme se vůbec v tutorialu nedostali k těm věcem. Můžeme opevnit osadníka, prodat jednotku, to nám vrátí peníze a populaci. Můžeme zničit jednotku. Prodat jednotku trvá dva tahy. Zničit jednotku trvá jeden tah. Za prodej dostaneme víc surovin, za zničení dostaneme o něco méně, ale to rychlejší. Útok 0, obrana síla je 1 a tohle je aktuální pohyb, 4 ze 4. Buduji farmu, farma bude za jedno kolo. Tak, co se týče diplomacie tady mají vychytanou docela, to se mi líbí. Diplomacie je teda takhle, což vypadá docela ošklivě, ale budíš. Když si kliknete na ten daný stát, se kterým chcete nějakým způsobem jednat, takže my hodně jednáme s Aténama, nebo teda Chalkidiky. Jsem chyběl ve škole na vlajkách starověkého Řecka. Chalkidiky, tady máme nějaký takovýto porovnávání populace, ekonomiku, sílu a tak dále, to jsou zajímavé věci. Tady máme náš aktuální obchod, který probíhá, že my jim dáváme 3 jídla a získáváme 3 zlata. A tady můžeme dál navrhovat nějaký další obchod. Co je ale zajímavý je, že tady máte tyhle ty možnosti, že my máte jakože nějakou dohodu s nima a tu dohodu můžete upravovat a můžete ji upravovat o tyhle ty věci, které do té dohody můžete zahrnout. Náhled měst, náhled území a každý samozřejmě něco dělá. Umožňuje vidět všechna města druhého hráče, umožňuje výši na políčka a tak dále, infoobjektech, náhled jednotek, výměna map a jo, volný pohyb. Je to podobné jak třeba ve Warhammeru, jak v dalších paradoxovkách, ale je to dobře, jakože můžete jenom takhle zaškrtnutím to vše měnit, přidávat do toho vašeho už aktuální, do vaší aktuální smlouvy. Tady pak máte takový ty zásadnější věci typu uzavřít s nima mír, vyhlásit jim válku. Vy můžete, což je super, že můžete požádat, aby vstoupili do války s jinou frakcí. Tady máte žádat o zrušení míru s jinou zemí. Jo, oni měli mír s tou jednou frakcí, se kterou já jsem bojoval. Ten tutorial mě naučil prostě, abych je požádal, hele, zrušte mír, vyhlašte jim válku. Co je tady super, je společná kampaň. My můžeme vést společnou kampaň. Vy si vyberete, vy totiž chcete navrhnout, tady teselskýmu spolku chceme navrhnout, hele, teselský spolek, poslyš, my chceme vést válku proti Dardanskému království.
přijdej se k nám. Tipný bylo, že ten tutorial mi to všechno nastavil za mě, že já jsem neviděl, jak se to nastavuje, že nevíte, jak se to nastavuje. Ten tutorial vám to napíše, no, tentokrát jsme za vás všechno nastavili. Příště v ostré hře si to musíte nastavit sami. Říkal, jak? V té společné kampani v tutoriálu bylo, že já zaberu dvě města a on si může zabrat jiné město, které bylo poblíž. A s tím oni souhlasili a OK, vyhlásili jsme společně válku tomu nepříteli. My válčíme proti těmhle s těm, takže já jim můžu třeba říct, hele, já chci tohle, jo, takže to je moje Makedonie, jsem vlevo, a oni budou mít tohle. Pravím, aha, levým jsem já, pravím jsou oni. A můžeme tady, jako, jak dlouho ta kampaň má trvat. To je fajn, že prostě můžete si rozdělit toho nepřítele. Hele, já si zaberu to a to a to a ty si vem to a to, souhlasí s tím, jasně, jdeme do nich. Každopádně diplomacie je tady relativně jako fajn. Přehled obchodu. Obchod, to jsme měli, vedeme z Chalkidiky, tady můžete navázat obchodní vztahy s dalšíma státama. Můžete si vybrat surovinu. Nevím, proč tady dělají scrollování, proč tady mají místo, proč nezvednou to okno, nedají to pod sebe ty suroviny, ať člověk nemusí jak idiot tady scrollovat. Můžete si nastavit dobu obchodu, jak dlouho bude trvat, že jo. Jsou tady nějaký ztráty, protože ten obchod tady dělaný takový jakože ve stylu máte nastaveno, já chci tohle, dám vám za to tohle, ale vy budete ztrácet něco. To je nějaký riziko, přepadení tu je a je tady nějaká režie i jako zajímavě udělaný, počítat tam s různýma faktorama. To je hezká ta animace toho, to je pěkný. Prvně občas udělali něco fakt pěknýho a občas to vypadá jak tyjo na webové hře. 15 let starý. Co mě doslova jako dorazilo tady, je tohle. Většinou ty hry mají nějaký art udělaný, že jo? Většinou mají nějakýho grafika nebo nějakýho umělce, který jim to prostě tady, což je tohle, to tady vlevo a tady to vpravo. Já nevím, jako oni mají udělaný art a vypadá pěkně, pěkný, teda jestli tohle je jako původní, jejich originální. Potom ovšem nechápu, proč k těmhle obrázkům zvolili jiný přístup. Proč tenhle obrázek není jejich art, ale je to obraz z 19. století od nějakého ruského malíře, který najdete na Wikipedii. A tohle fotka z nějakého gladiátorského klání někde. Ty víš, co to je za obraz? Ano. Fedor Bronikov. Jmenuje se to Proklaté pole. The Cursed Fields. A to druhý je tohle. Je to tak, bohužel je tam dohromady přes 200 obrázků, ale nejen, že by nebylo možné finančně unést, ale zároveň ani to jsem si právě říkal, že jak náročný to může být tohle sto. Jen je škoda. A teď mě se to změnilo od toho tutorialu naposledy, protože tady bylo to jinak seřazené. Jen je škoda, že tohle je fotka, tohle je obraz, pak tam byl jiný typ nějakého obrazu a zase jiný typ. Jo, škoda, že to není jakoby kompaktní. Je to škoda, snažili jsme se to připodobnit co nejvíc. Ty vlastní ty jsou super. Tak třeba časem možná, nebo kdo ví. Ne v pohodě Cube Games, nebo Cube Games. Jenom to bylo takový, jako, co mě zarazilo. Jsem si právě říkal, čím to bylo. Jestli to bylo prostě časově, finančně, typoval jsem finančně teda. Protože to musí být asi docela náročná sranda. Obejít ilustrátor, protože nezvládnou více než 2-3 ilustrace za týden. Tak, Pydna je poslední tady město odolávající našim výpadům, které můžeme zautočit. Sek, sek, sek. Město jsme dobili? Výborně, vítězství. Tady, vlevo. Je to pro mě jak v Paradoxovkách nebo v Imperátorovi. Vlevo naše armáda, vpravo jejich armáda. Naše počty, jejich počty. Oni neměli žádnou armádu, tam byly jenom civilové, takže ty dostali pěkně na zadek. Pár jsme jich pobili, pár jsme jich zmasakrovali a tak dále. Máme tady nějaký naše bonusy. Ty jednotky, obrana, bojovník, průzkumník. Tohle je aktuální zkušenost jednotky. Je zase super výborný, a to musí být ale u těchto hrách ve všech, že je tady všechno otultipovaný, jinak to nejde. Útočná síla. Počkej, jo, před bitvou, no jasně, my jsme přišli o nějaký lidi, únava a tak dále, ovlivňuje to útočnou sílu, ovlivňuje to obranou sílu, všemi bonusy před bitvou. Takže to je čistá test bonusy. OK, a tohle je pohyb ještě. Původní pohyb a tohle po bitvě. Výborně. Nepřítel byl silný, ale bohové stáli při nás. 533 lidí jsme vypověděli, zabili, ukřižovali, vlastně jsou fuč. Cool. Dosáhli jsme všech cílů to byla ta kampaň, jak jsem říkal v té diplomacii, jsme si založili tu kampaň. A řekli jsme, hele Chalkidiky, tady máš ještě jedno město, to je docela vedle tebe, tak si ho vem a my si vezmeme tyhle dvě města. My jsme dobili obě ty města, oni dobili to svoje město, které jsme jim
přislíbili a teď jsme to dokončili. Ta města mají tendenci být rozflákaný, když je dobijeme. No, nějaký to rabování, vypalování, ničení a tak dále. To město poškodí, že jo. Tak, tohle město, aktuální obranná síla, aktuální počet obran, počet jednotek uvnitř, tam nikdo není, tohle je věrnost města. Tady máme kázeň města, tady máme zkušenost, je tam populace nějaká, to je asi provincie a dvě jednotky zásobuje. Ano, že musíte jednotky zásobovat. Jestli je nebudete zásobovat, tak se budou rozpadat, ztrácet morálku, nebudou za vás chtít bojovat a co já vím všechno, co možná se zbouřejí nebo něco. Takže to je tohle, to tady vidíme, co produkuje. Jo, čím větší města, myslím, že tam psali, tak tím víc produkují tyhle ty suroviny v úzovkách, typu vzdělanost, vliv. Ale taky spotřebovávají víc surovin, že jo, tyhle z těch jako spotřebních surovin. Může, kde se to tady opravuje? Pidna je poškozen, okej. Okay. Kudy, kde to bylo? Opravit město. A, tady to máme. Nedostatek zdrojů za dva tahy. Co nám chybí? Šutr nám chybí. Kámen se těží v normálních dolech tady, nebo jak to tady probíhá? Tady máme zlatý důl, tady byl železný důl. Kamenolom, takže tady je vyloženě šutrolom, okej. Okay. Počkej, a musí být postavený nějakým special políčku? To bylo tady, můžeme stavět takovýhle budovy přímo. A to jsou jenom stáje a chrám. Kamenolom. Tady je kamenolom. Ale tady nemůžu asi stavět. Tady. To není takováhle stavba. Okay. Možná kamenolom musíme prvé vyzkoumat třeba. Pole, zemědělství, loděnice. No ale jak postavím kamenolom? Tady je ikon. Možná nemůže stavit, protože nemá pohyb. To je všechno možný. Okay, hele. To je jednotka, to je ten generál nebo co mu je? A tady máme další jednotku a tu můžeme vycvičit, dostupná vylepšení zvěd. Jo, a vy ty jednotky můžete vycvičovat. My když klikneme ve městě pravým, tak můžeme mu vylepšit obranu, můžeme z něho udělat průzkumníka, můžeme mu dát útočnost nebo zvěd. Dva zlato, co to je dřevo, že jo? Ne, železo. Hele, dáme mu obranu, to je levnější. My můžeme i vyrobit osadníka, jestli se nepletu nějak novýho. My tady můžeme postavit jednotky, tady je nová specializace. Tady si vybíráme specializace, takže máme specializace, jasně. A podle té specializace to dané město bude něco dělat, že jo? Takže když si vezmeme Tesaloniky, tak to má osadník specializaci. Takže já když dám postavit, tak je tady na výběr osadník. To mě bude stát 10 populace a 10 zlata. 10 zlata nemáme, 10 populace ano. Tak, teď hraju, to je pěkný art tohle. To je krásný, to se mi líbí, tyjo. Viděli jste, že můžete zobrazit zásobovanou oblast s tisknutím klávesy F9? No nevěděl, děkuju. To jsem se chtěl před chvilkou zeptat na to. Tady můžete přeskakovat ty kola, můžeme úplně zrušit tohle, to mě vždycky otravuje. Můžeme přeskakovat animaci, můžeme přeskakovat celou tu frakci. Myslím, že to jde v nastavení to jde nějak přizpůsobit ve stylu, jako že zobrazujte jenom věci lidí, se kterými válčíme, zobrazujte jenom věci, které mě nějakým způsobem poškozují a tak dále.